na vaši prosbu dávám své požehnání a moji dceru za ženu. A svatba může být třeba hned. Pane Markýzi, berete si zde přítomnou Alžbětu první za svou právoplatnou manželku? Ano. Alžběta první, berete si zde přítomného Markýze z Karabasu za svého právoplatného manžele? Ano. Jmenuji vás na mužem a ženou, budoucím králem a královnou a místo polibku si můžete zatančit. A nyní solo pro manžele. Onemocní a medicínní vědmi